František Jílek, Zrození velkých vynálezů. Příběh mužů, kteří změnili život. Část čtvrtá. Markýzova modlitba. Roku 1663 Worcester vydává už svou knihu 100 vynálezů. Věnuje ji novému parlamentu i samému králi. Teď již má docela jiné možnosti než ve vězení v Toweru, proslaveném popravami. Teď se spojuje s velkou slévárnou ve Vauxhall, kde se odlévají ta největší děla a tam už staví svůj záhadný čerpací stroj. Když je stavba dokončena a voda stříká, obrací se přímo na krále, který se osobně obtěžuje na tu podívanou. Přichází odměna. Markýz získává zvláštním parlamentním aktem z 3. června 1663 privilegium, aby po celých 99 let mohl sklízet veškerý užitek, který z tak zázračného objevu poplyne. Pouze 10. díl z tohoto zisku musí odevzat jeho veličenstvu, zkrátka, aby ani koruna nepřišla zkrátka. Kdyby kdokoliv chtěl tento stroj napodobit nebo využít, pak takto padělaný stroj propadne do majetku Markýzova. A za každou hodinu, po kterou by kdokoliv stroj používal bez povolení, bude viník potrestán pokutou 5 liber šterlinků. Snad z těchto slov s tvrzeným králem i parlamentem je jasné, proč kapitán Savery dostal náhle takový záchvat strachu a všechny památky na Markýze sklízel ze světa. 99 let ještě dávno neuplynulo. Téhož večera, kdy Markýzový jeho stroj začal v gejzírech chrlit vodu ve fabrice na kanóny ve Vauxhall, složil Worcester děkovnou modlitbu Bohu. A ta se ku podivu dodnes zachovala. Zněla takto. O nekonečný a všemohoucí Bože, děkuji ti z nejhlubšího srdce, že jsi mě dal tu milost nahlédnout do tajemství, které je tak veliké a plné užitku pro všechno lidstvo. Opatruj mě, ó pane, aby znalost tohoto nesrovnatelného vynálezu příliš nenafoukla mou mysl. Pokárej mé domýšlivé srdce a nech prohlédnout mou slabou a nehodnou duši, pokoušenou všemi zly světa. Bohužel milost pro Markýze brzy skončila. Dál sváněn domýšlivým srdcem ještě zvětšoval svůj stroj, ale příliš se tím vyčerpal, takže roku 1667 už vypustil svou nehodnou duši. Byl uložen do rodinné hrobky v Reglenu. Nic se nepraví o tom, zdali bylo vyplněno jeho dávné přání, aby jeho milovaný, napůl všemohoucí stroj byl pohřben do hrobu zároveň se svým pánem. Jak se to dříve dálo s manželkami faraonu? Asi se proto nenašla dost velká rakev. Markýz po sobě zanechal jen vdovu, aby vybírala po 99 let poplatky a pokuty ze zázračného motoru. Ale co si počne Markýza s ohňovým strojem? A tak byl všemocný motor za krátký čas po smrti svého pána rozebrán a odlit na kanóny. Kapitánův objev v krčmě. A nadešel čas, abychom se vrátili zpět ke kapitánu Saverymu. Návštěva Markýze Worcestera v žaláři jistě ozřejmila, proč byl kapitán obviněn, že jen padělal dávný stroj Worcesterův. Oba patenty byly téměř stejné, ale oba také stejně mlhavé. Proto Savery pálí stopy a vydává prohlášení, ve kterém narychlo líčí, že pouze silou vlastního ducha objevil princip ohňového stroje. Seděl jsem v krčmě
a dopil právě láhev florenského vína. V náladě jsem ji hodil do krbu, ale zřejmě v ní zůstalo pár kapek. Chtěl jsem si umýt ruce ve vědru vody a tu jsem spatřil, jak se láhev v ohni naplnila parami. Co si mi vnuklo nápad? Skočil jsem k láhvi, palcem jí ucpal hrdlo a ponořil ji tímto hrdlem do vody. V tu chvíli se voda řinula silou do celé láhve, že jsem ji sotva udržel. Tak kapitán objevil, že se dá pára kondenzovat a čerpat voda. Vida, jak se rodí světoborné vynálezy. Ale tu se již na Saveryho vrhají fyzikové a filozofové. Podle jeho návodu hned pokus opakovali, ale jen si popálili prsty. Učený Desaigilers, jeden z prvních, kteří řešil tajemství ohňového stroje a ještě osobně znal Saveryho, dokonce tvrdí, že mu při pokusu jen láhve vylétaly až do stropu a že kapitán vše jenom lživě předstírá. Zkrátka, na Saveryho slávě se objevily povážlivé trhliny. Nešlo však jen o nařčení z padělku. Najednou se proti němu postavil jeho vlastní stroj. Nefungoval, odmítal poslušnost, stávkoval. Dokázal čerpat vodu asi do 15 metrů v menších vodárnách. Ale víš, se mu nechtělo. Jenže kapitán sice sliboval vyčerpat záplavy ze všech hlubinných dolů. Avšak majitelé šachet, kteří si stroj podle inzerátu koupili, nejen, že nebyli zbaveni všech starostí, ale propadali v trůdlomyslnost nad svými zcela ztroskotanými nadějemi. Tu radil Savery. Větší žár pod kotlem, znásobte tlak páry. Kdo tak učinil, podobal se sebevrahu. Kapitánovi stroje nebyly opatřeny žádnými bezpečnostními ventily. A on znovu a znovu naléhá. Zvyšte pětinásobně tlak páry. Byla to hra se smrtí. Znásobte tlak 8x. Kdo si rychle propočítal, že při takovém tlaku teplota roztaví většinou součástek spásného stroje. Savery však žádá ještě více ohně. A pak už došlo k výbuchům. Nikdo v té době ještě nedokázal technicky zvládnout vyšší tlaky páry. Ukázalo se, že kapitánův stroj z let 1698 až 1705 je pro odvodnění dolů docela bezcenný. Savery nazval svůj motor Přítel horníků. Ten přítel nyní metal horníkům vybuchující součástky kolem jejich hlav a někdy i do nich. Co tedy udělá v tuhle těžkou hodinu kapitán, host králův, člen učené královské společnosti, majitel patentu pokrývající všechny ohňové stroje? Zachoval se na takovou vysokou hodnost dost zpapěle. Rychle prchl z boje. Nehledejme tohoto přítele horníků nikde na dole blízko zátop ve chvílích, když jemu samému začalo zatékat do bot. Kapitán Savery náhle v tom roce 1705 nastupuje do funkce pokladníka jakési státní pojišťovny pro zraněné a nemocné námořníky. Treasurer for Sick and Wounded Seamen zní od nynějška jeho nový titul na místo kapitán a vynálezce. A v této hodnosti pak setrval až do smrti. Ale to přece nejde, kapitáne a pokladníku Savery. Vždyť vás básníci a půl Anglie opěvali jako tvůrce skvělého ohňového stroje z roku 1712. Ostrovtipný Savery zachránil si nejhlubší doly od zátop. Tvé dílo září jak nejcennější dar lidstvu. Situace je tedy opět na nejvýš zmatená. Jaká je spojitost mezi Saveryho stroji z roku 1705
a mezi motorem z roku 1712, který skutečně pod Saveryho jménem už rychle vykročil na světodějnou dráhu moderních tepelných strojů? Snad jej kapitán nevynalezl v pokladně pro choré námořníky. A přece vždy vystupoval jako legitimní tvůrce stroje z roku 1712. Měl na něj patent, bral za něj poplatky, odkázal ho ve chvíli smrti svým dědicům. Vezměme si do ruky jeho knihu Přítel horníků i z obrázky stroje. To jej usvědčí. Vždyť tenhle jeho patentový vynález z roku 1798 neměl vůbec nic společného, teda 1698, neměl vůbec nic společného s pozdějším ohňovým strojem. Byl to jen jakýsi parní pulzometr. Sice jako první tepelný stroj čerpal trochu vody, ale pro větší výkony v dolech byl docela k nepotřebě. A snad jej dokonce vynalezl i markýz z Worcesteru. Kdy se tedy stroj kapitána Saveryho tak zázračně proměnil? Máme uvěřit, že v nemocenské pojišťovně? A nebo se pod jménem Savery skrývá ještě někdo docela jiný, onen třetí a skutečný tvůrce ohňového stroje? Stopy míří do podzemí. Příběh Thomase Newcomena, v němž ohňový stroj začne konečně zachraňovat doly. Lidstvu tehdy hrozila menší, po případě i větší katastrofa. Budeme se za ní muset vypravit pod zem. Jak již jsme o tom hovořili, skoro všechny doly se beznadějně zatápěly vodou. Nikdo nedokázal tehdejšími technickými prostředky vodu vyčerpat. Zdálo se, že poklady země, uhlí, železo, měď, cín, zlato i stříbro se navždy utopí. Unezární motor feudální éry, vodní kolo, celkem dobře sloužilo v různých dílnách a rodících se manufakturách, ale na důlních šachtách se mu dařilo jako rybě na suchu. Všechny ostatní výrobny si mohl ten tehdejší svět přenést k řekám a bystřinám a pohánět je vodou. To byl zákon tehdejší průmyslové výroby. Stěhovala se za vodním pohonem. Ale jak k řekám přenášet celé uhelné nebo rudné doly? Tam zátopy zaplavovaly pod zemí, ale na povrchu netekla často ani kapka a vodní kola, která by poháněla pumpy, tu lekala žízní. Proto jednotlivé doly živily ohromná stáda koní, zapřahali je do žentourů a čerpali s nimi záplavy. Hřebčince s 500 koní patřili k běžné výzbroji většího důlního podniku, jako dnes přívod elektřiny. Stalo to hrozné peníze. A stejně všechna ta zvířata obíhající ve dne v noci v těch nekonečných žentourových kolečkách nakonec svůj boj s podzemními povodněmi prohrála. Nad vším hlubinným bohatstvím se zavírala hladina podzemních vod a horníci zoufale opouštěli šachty jako potápějící se loď. Lidem hrozilo surovinové vyhladovění. Záchranu mohl světu přivést jen muž, který nalezne docela nový silový motor. A proto po něm tak usilovně pátráme. Zatím jsme skončili ve spleti záhad. Kapitán Savery držel ve své ruce patent na ohňový stroj. Vynalezl jakéhosi přítele horníků, parní čerpadlo, ze kterého spříštilo trochu vody. Jenomže tehle falešný přítel dokázal horníkům nahradit tak na nejvýš jednoho koně. Přesto Anglie o kapitánovi dlouho pěla básně jako o stvořiteli celého pokolení parních strojů. Vyhořelý hrad Dudley. Pak se však nalezl takový kousek papíru, který soud dějin změnil. V Birminghamu, kdo si z prachu vyhrabal dávný obrázek, na kterém bylo mezi 12-metrovými zdmi rozříznutého domu
nakresleno obrovské strojové monstrum, do něhož panáček přikládá lopatou uhlí. A tohle, to už není žádné ukapávající čerpadýlko. Tohle je už opravdický ohňový stroj, který v dalších stoletech zachraňoval doly v mnoha zemích světa. A teď pozor. V levém horním rohu té kresby je napsáno v okrasném rámečku. Parní stroj v blízkosti hradu Dudley. Vynalezli jej kapitán Savery a mistr Newcomen. Postavil jej Newcomen roku 1712. Mistr Newcomen? Objevuje se tu docela nové jméno. Kdo je to? A v jakém vztahu je ke kapitánovi? Je tu označen a naš na druhém místě za spoluvynálezce, ale stavěl prý už sám. Napravo, v pozadí na obrázku, je vidět ten tajemný hrad Dudley, který se stal svědkem světodějné premiéry parní síly. Stroj, jenž tu byl kreslířem zvěčnění, je už na 100 honů vzdálen od Saveryho čerpadla z let 1698 až 1705. Za těch 7 let do roku 1712 se musel udát jeden z největších skoků, který vývoj techniky vůbec kdy zaznamenal. A to právě v době, kdy kapitán už byl plně vytížen pokladničením pro choré námořníky. Proto je nutno rychle pátrat dál. Vypravit se neprodleně na hrad Dudley. Je to přece kousek v hradství Staffordu, v kraji, kde se to jen hemží uhelnými doly. Tam jistě musí být zachovány nějaké stopy po památné stavbě. Ne, nejsou. Stovky zvědavců křížem krážem prohledali každou jámu, každý archív, nic. Vůbec nic nenašli. Hrad Dudley totiž v roce 1750 vyhořel. Někdo přece ale musel znát tohoto záhadného mistra Newcomena. Ovšem, ale nikdo o něm nevydal svědectví. Každému se zdál být jen tuctovým chlapíkem. Někdo zcela záměrně jeho osobu zatlačil do stínu. A my jsme v situaci vyšetřovatelů, kteří mají vyslýchat svědky po 300 letech. Je vůbec ten nápis na obrázku hodný naší důvěry? Proč máme věřit jemu a ne patentním spisům? Což opět sáhnout po té básni hádance z roku 1725 v dámském kalendáři? Tam přece se ve verších hovoří pod krycím jménem i o třetím vynálezci ohňového stroje. Čtěmeš proto. Ten třetí z ohňových mušketýrů je tu nazýván nově příchozí, v angličtině tedy new coming. Ale to je přece jasné. Ovšem, pan new coming z básničky je nepochybně záhadný mistr Newcomen z obrázku. Slova v rámečku tedy nelžou. Malíř i básník se shodují. Je třeba tohoto Newcomena přivést opět na scénu, ze kterého někdo násilím smetl. Výpověď korunního svědka. Nakonec se přece jen objevil nečekaný svědek. Angličanům trvalo 200 let, než ho našli a přeložili si jeho zprávu. Museli si totiž pro něj doplout přes Severní moře až do Švédska. Žil tam na počátku 18. století smladík s touhou po světě. Martin Trivald. Neposedná mysl ho vyhnala na moře. Bylo to v době, kdy právě poprvé vyšel slavný román Faktu o dobrodružstvích Robinsona Crusoe na opuštěném ostrově, kde si trosečník vše musel sám vynalézat. Martin Trivald však přistál v jiné ostrovní zemi, v Anglii. A tam
jako průmyslový špion všechny vynálezy Angličanům obkoukal. Byla to studijní cesta. Nás však zajímá, že se tenhle bystrý mladý muž v Anglii především zmocnil tajemství ohňového stroje. Vypravil se k hradu Dudley, obkreslil pečlivě stroj a po dalších letech studia se vrátil do své švédské vlasti s bohatou kořistí. Brzy potom tam postavil ohromný ohňový stroj na dole v Dannemora. Když se pak ještě našlo několik dalších drobných zpráv o Newcomenovi, přesto je Trivald jediným svědkem, který s ním mluvil osobně. Jeho výpověď je tedy hlavním dokumentem, podle kterého můžeme záhadnou první postavu dramatu aspoň poodhalit. Stopy míří do podzemí. Tam, v hlubinách důlních šachtách, v hlubinných důlních šachtách, nalezneme našeho hrdinu. Thomas Newcomen není vědcem. Není členem žádné učené společnosti. Je obyčejným důlním železářem. Rozumí všemu, co je ze železa a jiných kovů. Chodí od jedné šachty k druhé, opravuje důlní pumpy a vše, co k dolu patří, a to ve své dílně v Dartmouthu. Vyrábí nářadí všeho druhu a prodává je horníkům. Je kovářem, strojníkem a opravářem. Musí putovat krajem, spouštět se do jam a napravovat hlavu nefungujícím čerpadlům a žentourům. A právě při téhle své živnosti denně prožívá strach z té katastrofy, která se blíží. Narodil se v jeho západním cípu Anglie v roce 1663. Jeho rodný kraj, kdy si proslavili cínové doly. Pod zemí jsou ještě pořád hory cínu, ale havíři by se museli umět potápět, museli by být potápěči, aby se k ním dostali. A k tomuto prostému opraváři pak bleská hlavou opovážlivá myšlenka, že skonstruuje stroj, který tu potopu vyčerpá ohněm. O jeho myšlence se však vedou již dlouhá léta vášnivé vědecké spory. Mohl se ten nápad pod Newcomenovým čelem zrodit z čista jasna jen sám od sebe? Nebo potulný železář věděl o pokusech největších vědců, jakými byli Galilei, Torricelli, Quirick a Papin? Angličani úporně argumentují, že se to vše zrodilo jen v té jedné anglické hlavě, která byla od vědců zcela izolována. Ale připomeňme si známá fakta, o kterých tu již bylo vyprávěno. Denis Papin publikoval na základě pokusů Kerikových roku 1690 v latinském vědeckém časopise Acta Eruditorium svou představu pístového stroje s kondenzací páry pod pístem, kde se vytvoří vákuum a tlak vzduchu mocnou silou píst stlačuje dolů. Současně Papin vyznal přece všechny vědce světa, aby se s ním pustili v závod při zdokonalování tohoto stroje, který nejen osvobodí všechny doly od zátop, ale bude pohánět všechny dílny, ba i lodě bez plachet a vozy bez koní. Tuto výzvu zaslechli i londýnští filozofové. Tak se tehdy totiž říkal všem přírodovědcům. Ti do konce roku 1697 otiskli zprávu o Papinově stroji ve svém žurnálu, ale zůstali k té výzvě docela hluší. Přece se však v těch letech mezi roky 1690 až 1697 vrhli dva Angličané s nadšením do konstrukce ohňových strojů. O kapitánu Saverim to už víme a ten Papinovu zprávu nepochybně znal. Dávný švédský svědek Martin Trivald však vypovídá, že současně s kapitánem
zahájil pokusy i prostý železář Newcomen, když při své denní práci poznal zoufalou situaci v hlubinách anglických dolů. Byli to jediní dva muži na celém světě, kteří se na Papénovu výzvu spolu s ním pustili do zápolení o prvenství. A nyní se podívejme na mapu. Přístavní městečko Dartmouth, kde se narodil a žil Newcomen, leží ve stejném hrabství, v němž se narodil Savery. Byli tedy od mládí sousedé. Oba se tak či onak zabývali hornictvím. Máme uvěřit, že se vůbec neznali a že jeden neměl potuchy o pokusech druhého, které nešlo skrýt pod pokličkou? Snad se dopouštím hříchu proti vědě, ale přesto chci tvrdit, bez dalších důkazů v ruce, že ti dva o sobě velmi dobře věděli a vše, co se dále mezi zběhlo, byl souboj. A připočteme-li k tomu ještě Papéna, pak se tu vydávala do boje o prvenství celá trojice. Smůlovatý vědec, kapitán s širokými lokty a konexemi a prostý důlný železář. Newcomen byl celkem chudák. Bez vyššího vzdělání byl londýnským filozofujícím učencům jenom pro posměch. Když si jeden z historiků tvrdil, že se mu podařilo objevit dopisy usvědčující Newcomena ze styku s vědeckým sekretářem královské společnosti doktorem Hawkem. Možná, že ty styky existovaly, ale dopisy už nikdo druhý nikdy nenašel ani neviděl. Jisté je, že Newcomen na generace zmizel ze světa, protože londýnští filozofové, tedy přírodovědci, od začátku vyloučili, že by venkovský řemeslník mohl vynalézt převratný stroj. Navíc byl Newcomen sektář, baptista, stranil se světa, neuznával soudy a vyhýbal se moci. Našel jediného člověka, který byl ochoten mu pomáhat. Johna Kelleye. A ten byl zase jen obyčejným venkovským kampířem a snad i sklenářem a příslušníkem stejné sekty. Ze všech těch záhadných postav kolem ohňového stroje je Kelleye, teda Kelleye, tím nejzáhadnějším. O něm už se nedá nalézt vůbec nic. Jen to podstatné, že po celá léta pracoval s Newcomenem společně bok po boku a při stavbě ohňového stroje vysílením zemřel. Korunní svědek Trivald dokládá, že Newcomen společně s Kelleyem pracovali do úmoru nejméně 14 let na svém vynálezu. Ale všechny podrobnosti jsou zahaleny úplnou tmou a jen z několika okamžiků lze trochu poodhrnout roušku. Kapitánův obchvat. Je rok 1698. V té době se Newcomen poprvé ostře srazil se svým mocnějším a vlivnějším rodákem Saverym. Kapitán plný sebevědomí zjednodušil Papénovu myšlenku, vypustil válec s pístem a vše vsadil na jednu kartu. Bez jakýchkoliv bezpečnostních zařízení zvyšoval u svého čerpadla tlak páry a tím se pustil na nebezpečnou cestu hazardu se životy. Železář Newcomen však celý svůj život strávil v podzemí u důlních strojů. Dotýkal se jich rukama, cítil v konečcích prstů tep jejich běhu. Pochopil, že za tehdejšího stavu techniky je nemožné zvládnout vysoké tlaky a postavil se energicky na odpor Saverymu dobrodružství. Rozhodl se za každou cenu pracovat jen s tlakem jedné jediné atmosféry. V principu vycházel z Papénovy myšlenky, ale oddělil parní kotel, který prý okoukal v pivovaře, od pracovního válce. Z dětské Papénovy hračky se pokoušel svým velkým technickým uměním
zkonstruovat nejsložitější stroj, jaký do té doby dějiny světa poznali. Dávná zpráva dosvědčuje, že roku 1698 oba soupeři již pokročili stejně daleko se svými pokusnými stroji a tehdy muselo dojít k ostré strážce. Savery nedbal na žádná varování, patrně byl i dobře informován o pokrocích svého protihráče. Věděl dobře o svém čerpadle, že ještě nefunguje, ale šlo mu o to, aby předstihl soupeře. Proto se vypravil do Londýna a využíval svých dobrých styků s londýnskými salónními vědátory a parlamentem i s královskými dvořany. A tak 25. července už drží v ruce výhradní privilegium. Starý svědek k tomu suše poznamenává. Jsem dobře informován, že mistr Newcomen byl stejně raný ve svém vynálezu jako mistr Savery, v tom jeho. Ale ten druhý byl blíže dvoru. A tak to byl Savery, který získal patent dříve, než to vůbec Newcomen mohl vědět. Věda. Svědectví kapitánovi cesty do nebe. Byl blíže královskému dvoru. Kapitán však šel nepoměrně dál než k privilegiu na své parní čerpadlo. Všeobjímajícím textem své patentní listiny zahradil komukoliv cestu, aby zkonstruoval jakýkoliv motor využívající ohně. Máme věřit, že to bylo jen náhodou? Newcomen se o tom obchvatu jistě brzy dozvěděl. A tak mohl pak jen se smutkem sledovat kapitánovu strmou cestu vzhůru, jeho vystoupení před učenci a produkce z páru před královským veličenstvem. Celá ta reklama doléhala k Newcomenovým, ale on jediný dobře věděl, že to je jen nebezpečný klam. Nikdo však nechtěl slyšet varování potulného opraváře. Ostatně v této době se i sám Papén v Německu dozvěděl o Saveryho úspěších a vydal se také cestou vysokých tlaků. Prováděl pro své velmože pokusy i s vysokotlakým parním dělem, než mu to vybouchlo. Ale o tom již tu byla. Newcomen zůstal se svou myšlenkou bezpečného stroje opuštěn. Ale byl si vědom, že vše pokrývající šíře Saveryho patentu mu ve skutečnosti zabraňuje pokračovat v pokusech. Jako baptista přece pohrdal světskými ustanoveními. Všechno, co se dále dělo, nasvědčuje tomu, že nevěděl, jak mu Saveryho privilegium na 35 let zahradilo cestu. Byla to i tak pro něj nejtěžší léta. Pomalu se dostával na mizinu, zanedbával živnost, všechny zdroje vyčerpal a jen viděl, jak soupeř na své dráze září jak meteor na nebi, sklízí pocty, uzavírá obchody a staví fabriku. Nejhorší však, že bylo, že Newcomenovi ani jeho vlastní stroj zdaleka zatím nesplnil očekávané naděje. Pohyboval se pomalu, líně, nepracoval vůbec. A ten, že má rozhýbat svět? Zkáza i štěstí v jednom okamžiku. Kondenzace páry pod pístem v tom prvním Newcomenově pokusném stroji probíhala tak trochu hlemíždím tempem. Za minutu asi třikrát, rychleji to nešlo. Pak ale nastal ve vynalezání znáhlý zvrat. Vyslechněme si svědka Martina Trivalda. 10 let pracoval mistr Newcomen u svého stroje, aniž dosáhl žádaný výsledek, až náhle nastal okamžik štěstí. V mosazném válci se objevila trhlinka. To byla svým způsobem tragédie, protože ručně vyrobit válec trvalo dlouhé měsíce. Newcomen s Kelejem
se pokoušeli prasklinu zaletovat. Tak znovu spustili stroj a bez dechu sledovali, zda se podařilo válec zachránit. Vypustili páru pod písn. Nastala hrozná, ale osudová chvíle. Trhlina se objevila znovu. Válec byl obklopen pláštěm s chladnou vodou a pramen vstříkl otvorem dovnitř. Pára okamžitě skondenzovala. Naráz vzniklo vákuum. Píst byl sražen strašlivou silou dolů. Přetrhl řetěz, kterým byl připoután k vádlu, prorazil dno válce a zdemoloval celý kotel pod sebou. Oba konstruktéři oněměli nad dílem zkáze. A přece za chviličku Newcomen vyskočil a začal objímat svého druha jako ve chvíli největšího štěstí. Proč? Co se stalo? Zbláznil se snad? Nikoliv. Nechtěným vstříknutím ledové vody pod píst se vytvořil vzduchoprásno několikanásobně rychleji než dřívějším ochlazováním vodou v plášti. Vařící voda, která všude kolem stříkala, přesvědčila přihlížející, že právě vynalezli nesrovnatelnou všemocnou sílu, kterou až dosud v přírodě nikdo nepoznal. A právě potom ti dva tak dlouho toužili. Osud jim ukázal cestu, že páru nutno kondenzovat vnitřní injekcí chladné vody. Od této chvíle se zdálo, že štěstí nabralo docela jiný vítr do plachet. Připlouval k Newcomenovi. Rychle opravil svůj stroj a měřil čas. Chod stroje se zrychlil pětinásobně. To byla jízdenka k vítězství. A ke všemu právě v tu dobu přicházely zprávy o prvních debaklech Saveryho. Některé jeho stroje s námahou vytáhly trochu vody, druhé vůbec nic, třetí pod velmi vysokým tlakem vybuchovali a zabíjeli. Tím nebezpečným tlakem praskl i nafouklý Saveryho přítel horníků. Ve stejném čase však i další soupeř sklidil trpkou porážku. Papen v Německu konečně dostal od Planskraběte peníze na stavbu velkého stroje. Také zvýšil tlak. Motor vteřinku běžel, pak prasklo potrubí a celý vynález se už vydal jen na poslední cestu. Do starého železa. Prostý nástrojař Newcomen, který v tomto čase už zůstal ve velkém závodě sám. A jeho ohňový stroj se rozjížděl na plné obrátky. To už byl vynálezce tak šťastný, že se dokonce i oženil s nevěstou Hana a zasel semínko syna, aby rod nevyvřel po meči. A s ženou přišlo i věno, které mohlo být vhodně použito k přilepšení stroje na přeměnu světa. Ale štěstí, stejně jako vrtkavý vítr, pluje každou chvíli jiným směrem. V té chvíli Newcomen obdržel strohou výzvu kapitána Saveryho. Okamžitě přerušte práci na stroji, který je podle aktu parlamentu mým duševním majetkem. Do týdne se dostavte k jednání. Souboj širokých loktů a hlavy. Tam stojí ti dva. Kapitán Savery a železář Newcomen. A budou se právě teď dohadovat, komu z nich patří ohňový stroj. Odezhraje se jedna z těch scén, kdy muž s tvůrčími myšlenkami se srazí s mužem se širokými lokty. Jaký může být výsledek? Nikdo nebyl svědkem toho setnutí. Vyhrožoval kapitán tvůrci stroje soudy, vydíral ho, musel přece vědět, že jeho rodák Newcomen je pravověrný baptista a před soudce nepůjde. Kapitán byl vždycky tvrdý chlapík.
A v době, kdy jeho čerpadlo vyneslo jen pěknou ostudu, kdy se zřítil z trůnu vynálezce a stěží se zachytil aspoň na pokladním křesle úřadu pro nemocné námořníky, v takové chvíli se hroší kůže nikdy nezmění v holubičí. A kapitán teď právě nebyl naladěn k milosrdenství vůči svým protihráčům. Neví se přesně, jak jednal s Newcomenem, ale našla se autentická svědectví, jak ve stejné době zatočil s druhým svým soupeřem, s Denisem Papénem. Ten se po fiasku ve Svensku ještě nevzdal poslední naděje a vypravil se na své podivné lodičce směrem do Anglie. Žil jedinou vírou, že tu získá podporu a podaří se mu tady obhájit a dokončit své vysněné dílo. Nevěděl, že se vypravuje do jámy lvové. Obrátil se prosebným dopisem na královskou společnost, kde kdysi sklízel největší úspěchy. Poníženě jí nabízel svou myšlenku parního stroje, ale tuhle vaštu měl přece pevně obsazenou již Savery. A samozřejmě dokázal, že právě on dostal do svých rukou k rozhodnutí Papénovu úpěnlivou žádost. A vyřídil ji skutečně s vojenským řízem. Francouz Papén nemůže nabídnout vůbec nic, co by Angličan Savery již dávno nevěděl. Několika slovy pohřbil celou myšlenku pístového parního stroje, o němž sám dozajista nevěděl vůbec nic. Byla to exekuce nevítaného konkurenta podle všech pravidel válečné bitvy. Odvržený Papén pak už navždy zmizel z bojiště a do smrti se z té rány nezotavil. Nuže, po nahlédnutí do těchto kapitánských metod si představme, jak asi probíhá duel Savery Newcomen, když kapitán drží v ruce parlamentní listinu, která ho předem pasovala na 35 let za jediného vynálezce každého stroje živícího se ohněm. Ale přece je tu něco, co brzdí Saveryho, aby se neodhodlal k zničujícímu úderu. Kapitán má sice spolehlivé zprávy, že Newcomenův stroj dobře pracuje, avšak bohužel dosud netuší, proč a jak pracuje. Savery svírá v prstech patentní listinu, ale železář skrývá tajemství stroje ve své hlavě. Proto možná ti dva se do sebe ani tak příliš nepustili při tomhle rozhovoru, který proběhl beze svědků. Široké lokty tentokrát museli se dohodnout s hlavou. Savery a Newcomen uzavřeli studené manželství z rozumu. Byla to dohoda partnerů o vzájemné dělbě práce. Kapitán bude sedět v pokladně pro mořeplavce a železář bude zatím stavět ohňový stroj, který zachrání doly. Ten stroj se v ničem nebude podobat tomu, který kapitán kdysi předložil k patentování. Ale kapitán se pod něj bude podepisovat. A teprve po něm, železář. Co to znamená? Železář se bude do úmoru dřít a kapitán rozšíří agendu své nemocniční pokladny i na vybírání zisku ze všech strojů, které železář v potu tváře postaví. I přes určité nesrovnalosti a nerovnosti tohoto partnerského svazku, mozku s lokty, dobový pamětník moudře poznamenal. Newcomen musel být nakonec šťastný, když to aspoň takhle pro něj dopadlo. Jistě, to bylo štěstí, ale skřípěly přitom zuby. Proti osudu Papéna to však byla pro Newcomena možnost dál pracovat. Hlava je šťastná, když může aspoň tvořit. Lokty se však
vztekle třesou závistí, že nepobrali dvojnásobek anebo všechno. Vypískaná premiéra. Nyní tedy již víme, proč je na obrázku ohňového stroje z roku 1712 napsáno, že jej na prvním místě vynalezl kapitán Savery a až na druhém místě mistr Newcomen. Ale cesta k tomuto kolosu trvala od uzavření partnerské dohody ještě dlouhou řádku let. Původní pokusní stroj byl jistě jen malý model. Motor, který se později objevil pod hradem Dudley, ten už ale přerostl přes střechy vysokého domu. A ke všemu se přestěhoval z Newcomenova domu až na druhý konec Anglie. Proč? A to byla další záhada. Pomohl jí vyřešit náhodný nález hluboko v podzemí Cornwallského cínového dolu Hule Fore, ležícího nedaleko Newcomenova rodného kraje. Tam byly několik generací po Newcomenově smrti nalezeny na dně zatopené šachty, záhadné strojní součásti a táhla. Přivolaní znalci po prvním ohledání zajásali, jako by objevili zbytky nějaké vzácné zmizelé oběti nebo alespoň předpotopního zvířete. Nakonec rozpoznali, že jsou to částice čerpacího systému primitivního ohňového stroje, který byl nepochybně starší než jeho sourozenec od hradu Dudley. Tak opět svítl do temného Newcomenova příběhu další paprsek. Cornwallské cínové doly prožívaly na počátku 18. století novou zlatou horečku, ale po roce 1706 ji opět brzy schladil známý nepřítel. Podzemní voda. Tentokrát však zátopy přišly velmi vhod právě Newcomenovi. Podařilo se mu přesvědčit majitele dolu Hule Fore, bezradně přihlížejícímu, jak jeho šachtám stoupá voda přes hlavu, aby vsadil své potápějící se peníze na hazardní kartu, na neznámý, nevyzkoušelý stroj. A tak právě tady železář postavil svého prvorozeného. Další archeologické prosvícení všech podzemních chodeb prokázalo, že se ten stroj pokoušel čerpat zátopy složitým šestipatrovým systémem pump, které byly poháněny táhly z jednoho hnacího centra. To bylo napoprvé příliš odvážné sousto a předpokládalo to mocný motor k jeho pozření. Bohužel tyto smělé premiéry při vynalézání obyčejně ještě končí neslavným vypískáním. Nevyhnulo se to ani Newcomenovi. Postavit mašinu do výšky třípatrového domu stálo celé bohatství. Válec mohla odlít jen největší slévárna děl. Přesně ho vyvrtat a utěsnit píst nedokázal ještě nikdo na světě. Syčící stroj, polikající plameny, vzbuzoval obavy celého okolí. Ale nejvíce naháněl strach majiteli dolu Hule Fore, když musel přihlížet, s jakou nezměrnou nenasytností stroj poliká celé hory dříví. Ano, právě ten hrozný hlad po dřevěné stravě v době stoupajících cen dřeva zřejmě zlobil prvnímu ohňovému stroji vaz. Prostě nebylo možné ho uživit. Newcomen byl odehnán. Vlastník dolu vězel až po uši ve vodě i v dluzích. V celém Cornwallu se po dlouhá léta nenašel další odvážlivec, který by si troufal něco podobného zažít a s převratným čerpáním vody ohněm si něco zkusit. A to je vysvětlení záhady, proč při další repríze nalezneme Newcomena až na druhém konci Anglie. Nejen proto, že uniknout té první blamáži se mohlo podařit jen běžci na dlouhé vzdálenosti, ale hlavně z daleko vážnějšího důvodu. Pohleďme, kam Newcomen utíkal. Napříč celou zemí, daleko na severovýchod.
Ale tam se přece rozkládal kraj Uhelných dolů. Zatímco v jiných zemích ještě nikdo nevěděl, na co by mohlo být kamenné uhlí dobré, Anglie už na ten černý kámen naplno vsadila a předběhla tím svět o celých několik délek. Newcomen po zralé úvaze utíkal tam, kde by svého lačného polikače ohně lacino uživil kamennou stravou k Uhelným dolům. Pravým vynálezcem bylo štěstí. A teď už se končí rok 1711 a v městečku Griffu, blízko Warwickshire, se opět zvedá k nebi vahadlová konstrukce s mohutným kotlem. Zde všude jsou pod nohama celé hory uhlí. Ohňový stroj tu bude stát na prameni své nevyčerpatelné výživy. Plynou měsíce horečné stavby, měsíce slíbů a pak další pohroma. I tady nákladný pokus skončil trapnou porážkou. Ani tu se nepodařil spírající se stroj přinutit k pravidelnému tahu. A Newcomen byl znovu vyhoštěn jako podvodník. Uvěří mu ještě kdy vůbec někdo třetí? Zdá se, že se k záchraně musela spojit aspoň půlka celé baptistické církve. V tom je výhoda sektářů, že nenechají svého druha padnout bez pomoci. Síť souvěrců pracovala na dlouhých tratích. Jeden baptistický konec Anglie se spojil s druhým a rozvětvená rodině Potterů, která mimochodem v dalších stavbách ohňových strojů sehrála velmi významnou roli dokonce i na Slovensku, vzala Newcomena pod svá ochranná křídla. Přemluvila podnikatele Becka, aby dal železáři poslední šanci na svém uhelném dole, který se táhl pod zemím pod hradem Dudley. V březnu 1712 tu byly zahájeny první montážní práce. I tato stavba prošla mnoha dramatickými zvraty. Všechno se tu, co se tu událo, Newcomenovo napětí, naděje a beznaděj a opět víra, všechno je vtěleno do jediné strohé věty pamětníka. Po velmi namáhavých a mnohých pokusech Newcomen přiměl stroj k práci. To už svědek Stephen Schweitzer ten převratný okamžik přivítal jasnovidněji. Byl to ten nejkrásnější a nejužitečnější stroj, který jakýkoliv věk a jakákoliv země kdy vytvořili. Dnes, téměř po třech stoletích, odborníci zvažují tuto velkou chvíli roku 1712 již po zralé úvaze slovy plnými obdivu. Hned napoprvé se tu vyskytuje klasická kombinace všech prvků, které pak přetrvaly celá dvě století. Není jiný případ v dějinách techniky tak rychlého skoku, zvláště ne, který by měl tak hluboký význam pro všechno lidstvo, prohlásil LTC Rowlt. Cesta k naší civilizaci plné motorů se otvírala. Vážení posluchači, a to bylo vše v dnešním čtvrtém pokračování čtení knihy Františka Jilka o vynálezech, které převrátily svět. Na další část se můžete těšit příštím pokračováním.